Se valí na zemi často. No tak jak to otočíš? No, hodně předkem. Počkej. To má spačku, ohni to? Jo. Málo. Kurva. Počkej, už ti s tím hodím. Ne, píču. Kurva! Počkej. Světlo má rozjebané! Ale ta přilba? Já to světlo jsem chtěl od tebe koupit, kurva. Zvedej to! To ujede dolů. Počkej, dobré, já jdu. Ujebaná pačka, hej. Ujebaná! Kurva, já bych tě viděl, jak tě to balans chytlo. To půjde na FB, co? Jo, já to půjde na SD. Jemně, vole. To vědě já, vole. Píčo, ono to jede. Au, au, au! Nie, guma. No, skvělej. Dejte ještě repet, já si chci ještě dodat. Repete, pičo, to také dňuře. To je vapenka rozena. Jdu se ale teď to zvěla vapenka, co? Dobré, puste to už. Ticho? Pičo, to je repete. Hej, vezte mi někdo helmu, Pavel. Hej, pojďte to na znovu, kurva. Já si to sjedí, tak budu zvědět. Pojďte ti vám byl. Víš, co to vyrype.